Tak dneska něco lehčího, dneska vám budu jenom přát hezké Vánoce. Jak vidíte, mám svoje hezké šamanské náušnice, jak se vám tuhle líbily? A nebo možná se vám nelíbily, ale všimli jste si, byly výrazný. Je to vlastně hlavně proto, že já jsem teďko nemohla najít vlastně žádný červený doplněk, takhle na, jak si, a chtěla jsem mít jako něco červeného a něco zeleného, tak aby to bylo jako, že Vánoce je červeno-zelený, takže tak. No takže já vám přeju krásné Vánoce, veselé Vánoce a hodně štěstí do nového roku, no to vám ještě popřeju, zvlášť tomu ještě se dostaneme za týden. No každopádně vám děkuju za vaše skvělé komenty, které mi vždycky dáváte, některé, které jsou, jako některé jsou k věci, pak jsou některé, že se třeba doptáváte nebo mi nějak reagujete svým názorem ještě, co si o té věci myslíte. Někdy mi píšete takové veselé připomínky k mému zjevu, to je taky vždycky vítané. A často to píšete velmi vtipně, že se bavím, takže jak vidíte, oceňuju kde co. Tak jo, já vám přeju tedy ještě jednou, jak se říká Merry Christmas, tedy jak říkáme tady Merry Brexmas. Já jsem si připravila, že budu rozesílat takové jako, že budu rozesílat jenom Merry Brexmas, ale pak jsem jak si zjistila, že někteří lidé na Merry Brexmas i z Čech jako nereagují úplně pozitivně. Nějak to lidi pořád ještě neskousli, hlavně třeba v Česku, takže přece jenom jsem tady Merry Brexmas posílám jenom určité sortě lidí a těm ostatním tady přeju normálně. I když já jako obvykle jsem na štýru s vánočními gratulacemi a pozvánkami, takže ty jsem ještě dneska posílala a ještě mám trošku pocit, že dám si zítra, možná i pozítří trošku voraz a myslím si, že zbytek asi všeho možného dopošlu až jakože s přáním nového roku, protože já jsem vůbec tentokrát nestíhala nic. Jak se do toho ještě byly ty volby Brexit, jak jsem vás, snažila jsem se vás hodně informovat, protože to bylo podle mě teďko hodně důležitý období. A no prostě a plus ještě vlastně další svoje věci pracovní a tak a no a vy to znáte prostě před Vánocema je strašný schon vždycky, takže tak. Takže ano, zatímco dárky většinou mám nakoupený, ty já většinou kupuju v srpnu, já kupuju dárky v létě. Zjistila jsem, že to je nejlepší, jednak jsou slevy a jednak to máte pak už hotový, a takže to je vlastně jediné, co mám jako pozitivní, ale vždycky si říkám třeba, namluvím třeba video vánoční v létě, připravím si už v létě, jo, prostě, že v létě většinou je trošičku klid, že jo, pak zase už září se začne všechno rozjíždět, tak jsem si říkala, hezky to připravím přes léto, nic jsem nestihla, teď to tady namlouvám na poslední chvíli, všechno posílám tyhle PFky, všechno, no, taky na poslední chvíli, takže kdo z vás nestíhá, dělá věci na poslední chvíli, nebojte se, nejste sami. Já jsem tak jako půl na půl, zatímco na dárcích vánočních si vždycky dám záležet, prostě na ty si nechám ten čas, tak na ty přáníčka, to si vždycky říkám, to zvládnu, to pak bude ansvaj. Ne, pak už nestíhám, pak už nemám ani minutu, takže. Takže asi tak. Já vám přeju každopádně krásné Vánoce. Vánoce stejně nejsou o penězích hlavně, ale je to o tom prostě hlavně si odpočinout a být prostě tak, jak chcete, buď prostě v rodině, nebo si odpočinout. Prostě jak to, kdo máte nastavený. Já mám dokonce kamaráda tady, který úplně nenávidí Vánoce. On miluje Halloween, on je teda takový jako hodně barokní typ. Barokní. Secesní, ne, to se říká jinak, takový ty dark side, taková ta temná strana, no teď mi to vypadlo. Tak ten teda miluje, ten má Vánoce na Halloweena, takže to teda měl, ale úplně nenávidí prostě klasický Vánoce, takže pokud někdo taky nemáte rád klasický Vánoce, většinou právě kvůli tomu schonu a jak to všechno je nahnaný, tak to prostě přežijte a ty z vás, kdo se těšíte, že si odpočinete, naňamnete se a tak prostě každý si užijte krásný Vánoce, jak vy chcete. Tak mějte se pěkně a samozřejmě nebojte o Vánocích, teďko vám tam dám nějaký videjka, ale zítra odpočívám. A uvidíme pozítří, ale myslím, že zítra pozítří si taky maličko odpočinu. Uvidíme. Tak nejdýl 27. další videjko. Mějte se každopádně hezky, hezký den, hezké klidné Vánoce, prostě vybojované, opravdu zasloužené. Vám všem přeju odsud z ostrova. Merry Brexmas, mějte se hezky. Pa, pa.
Vaše Janina.